Ručička Světlonka Linecká. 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 Ručička Světlonka Linecká.
Ručička Světlonka Linecká, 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 června 2023 princezna Marianka čte blog Karlita, úvodní slovo 1. První komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Toto veřejné video nechte na internetu na věčné časy, na věky, prosím. Nikdy nikdo nesmí odstranit z internetu toto veřejné video, protože od Marianky máte zákaz odstranit toto veřejné video z internetu někdy v nějakém roce. Protože Marianka chce pro dobro nás všech, aby toto veřejné video jste nechali na internetu na věčné časy, na věky, aby všichni lidé si mohli poslouchat, prohlížet toto veřejné video na internetu v každém roce na věky kdykoliv. I v jejich aktuálních životech, i v jejich příštích životech, i v jejich popříštích životech, i v jejich popopříštích životech, i v jejich 55. životě, například dokonce i v jejich 100. životě a tak dále. Marianka se chce postarat zkrátka o to, aby toto veřejné video nechybělo nikdy nikomu na tom internetu. Protože podle Marianky by byla veliká škoda nezvětšnit toto veřejné video na internetu na věky, na věčné časy. Doufám, že mi rozumíte, co tímto myslím. Blog Karlita. Autismus. Autík potřebuje moře lásky a porozumění. Úvodní slovo 1.
První komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Milá Karlito, dovol, abych tě i já potěšila. Mám taky autistíka dcerku 12 let. Čtu taky různé příspěvky moc ráda. Nemáme to lehký a člověk potřebuje vědět, že není sám. Zrovna nedávno jsem někde popisovala veselé zážitky spojené s tím, že pečujete o postižené dítě, takové ty vítané návštěvy sociálních pracovnic z dobytů nebo odpočinutých psycholožek, co se diví, že jste utahaná. A jako bonus jednání na posudkové komisi, kde vám řeknou, že autismus je teď nějak v módě. No, to mám dobrý. Já jsem jinak strašně staromódní. Člověk někdy neví, jestli se má smát nebo brečet. Ale jinak chci říct, že je to moje sluníčko. A život bez ní si nedovedu vůbec představit. Jsme spolu doma, protože Marianka má bohužel úzkosti a strach téměř ze všeho. Nechodí ani do školy, dochází za ní paní učitelka. Bohužel i proto jsme dost v izolaci. Ráda bych si alespoň psala s někým, kdo žije podobný život. S pozdravem Eva. 7. června 2023 princezna Marianka přečetla podruhé tento první komentář, protože poprvé se jí nahrál více potichu, hůř v tom videu.
Ručička Světlonka Linecká. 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 Ručička Světlonka Linecká.
Ručička Světlonka Linecká, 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 Třetího června 2023 princezna Marianka čte blog Karlita, úvodní slovo 1, první komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Toto veřejné video nechte na internetu na věčné časy, na věky, prosím. Nikdy nikdo nesmí odstranit z internetu toto veřejné video, protože od Marianky máte zákaz odstranit toto veřejné video z internetu někdy v nějakém roce. Protože Marianka chce pro dobro nás všech, aby toto veřejné video jste nechali na internetu na věčné časy, na věky, aby všichni lidé si mohli poslouchat, prohlížet toto veřejné video na internetu v každém roce na věky kdykoliv. I v jejich aktuálních životech, i v jejich příštích životech, i v jejich popříštích životech, i v jejich popopříštích životech, i v jejich 55. životě, například dokonce i v jejich 100. životě a tak dále. Marianka se chce postarat zkrátka o to, aby toto veřejné video nechybělo nikdy nikomu na tom internetu. Protože podle Marianky by byla veliká škoda nezvětšnit toto veřejné video na internetu na věky, na věčné časy. Doufám, že mi rozumíte, co tímto myslím. Blog Karlita. Autismus. Autík potřebuje moře lásky a porozumění. Úvodní slovo 1.
První komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Milá Karlito, dovol, abych tě i já potěšila. Mám taky autistíka dcerku 12 let. Čtu taky různé příspěvky moc ráda. Nemáme to lehký a člověk potřebuje vědět, že není sám. Zrovna nedávno jsem někde popisovala veselé zážitky spojené s tím, že pečujete o postižené dítě, takové ty vítané návštěvy sociálních pracovnic z dobytů nebo odpočinutých psycholožek, co se diví, že jste utahaná. A jako bonus jednání na posudkové komisi, kde vám řeknou, že autismus je teď nějak v módě. No, to mám dobrý. Já jsem jinak strašně staromódní. Člověk někdy neví, jestli se má smát nebo brečet. Ale jinak chci říct, že je to moje sluníčko. A život bez ní si nedovedu vůbec představit. Jsme spolu doma, protože Marianka má bohužel úzkosti a strach téměř ze všeho. Nechodí ani do školy, dochází za ní paní učitelka. Bohužel i proto jsme dost v izolaci. Ráda bych si alespoň psala s někým, kdo žije podobný život. S pozdravem Eva. 7. června 2023 princezna Marianka přečetla podruhé tento první komentář, protože poprvé se jí nahrál více potichu, hůř v tom videu.
Světlonka Linecká, ručička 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 Světlonka Linecká,
Ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, ručička světlonká linecká, Třetího června 2023 princezna Marianka čte blog Karlita úvodní slovo 1. První komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Toto veřejné video nechte na internetu na věčné časy, na věky, prosím. Nikdy nikdo nesmí odstranit z internetu toto veřejné video, protože od Marianky máte zákaz odstranit toto veřejné video z internetu někdy v nějakém roce. Protože Marianka chce pro dobro nás všech, aby toto veřejné video jste nechali na internetu na věčné časy, na věky, aby všichni lidé si mohli poslouchat, prohlížet toto veřejné video na internetu v každém roce na věky kdykoliv. I v jejich aktuálních životech, i v jejich příštích životech, i v jejich popříštích životech, i v jejich popopříštích životech, i v jejich 55. životě, například dokonce i v jejich 100. životě a tak dále. Marianka se chce postarat zkrátka o to, aby toto veřejné video nechybělo nikdy nikomu na tom internetu. Protože podle Marianky by byla veliká škoda nezvětšnit toto veřejné video na internetu na věky, na věčné časy. Doufám, že mi rozumíte, co tímto myslím. Blog Karlita. Autismus. Autík potřebuje moře lásky a porozumění. Úvodní slovo 1.
První komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Milá Karlito, dovol, abych tě i já potěšila. Mám taky autistíka dcerku 12 let. Čtu taky různé příspěvky moc ráda. Nemáme to lehký a člověk potřebuje vědět, že není sám. Zrovna nedávno jsem někde popisovala veselé zážitky spojené s tím, že pečujete o postižené dítě, takové ty vítané návštěvy sociálních pracovnic z dobytů nebo odpočinutých psycholožek, co se diví, že jste utahaná. A jako bonus jednání na posudkové komisi, kde vám řeknou, že autismus je teď nějak v módě. No, to mám dobrý. Já jsem jinak strašně staromódní. Člověk někdy neví, jestli se má smát nebo brečet. Ale jinak chci říct, že je to moje sluníčko. A život bez ní si nedovedu vůbec představit. Jsme spolu doma, protože Marianka má bohužel úzkosti a strach téměř ze všeho. Nechodí ani do školy, dochází za ní paní učitelka. Bohužel i proto jsme dost v izolaci. Ráda bych si alespoň psala s někým, kdo žije podobný život. S pozdravem Eva. 7. června 2023 princezna Marianka přečetla podruhé tento první komentář, protože poprvé se jí nahrál více potichu, hůř v tom videu.
Ručička Světlonka Linecká. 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 Ručička Světlonka Linecká.
Ručička Světlonka Linecká, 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 Třetího června 2023 princezna Marianka čte blog Karlita úvodní slovo 1. První komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Toto veřejné video nechte na internetu na věčné časy na věky, prosím. Nikdy nikdo nesmí odstranit z internetu toto veřejné video, protože od Marianky máte zákaz odstranit toto veřejné video z internetu někdy v nějakém roce. Protože Marianka chce pro dobro nás všech, aby toto veřejné video jste nechali na internetu na věčné časy na věky, aby všichni lidé si mohli poslouchat, prohlížet toto veřejné video na internetu v každém roce na věky kdykoliv. I v jejich aktuálních životech, i v jejich příštích životech, i v jejich popříštích životech, i v jejich popopříštích životech, i v jejich 55. životě, například dokonce i v jejich 100. životě a tak dále. Marianka se chce postarat zkrátka o to, aby toto veřejné video nechybělo nikdy nikomu na tom internetu. Protože podle Marianky by byla veliká škoda nezvětšnit toto veřejné video na internetu na věky, na věčné časy. Doufám, že mi rozumíte, co tímto myslím. Blog Karlita. Autismus. Autík potřebuje moře lásky a porozumění. Úvodní slovo 1.
První komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Milá Karlito, dovol, abych tě i já potěšila. Mám taky autistíka dcerku 12 let. Čtu taky různé příspěvky moc ráda. Nemáme to lehký a člověk potřebuje vědět, že není sám. Zrovna nedávno jsem někde popisovala veselé zážitky spojené s tím, že pečujete o postižené dítě, takové ty vítané návštěvy sociálních pracovnic do bytů nebo odpočinutých psycholožek, co se diví, že jste utahaná. A jako bonus jednání na posudkové komisi, kde vám řeknou, že autismus je teď nějak v módě. No, to mám dobrý. Já jsem jinak strašně staromódní. Člověk někdy neví, jestli se má smát nebo brečet. Ale jinak chci říct, že je to moje sluníčko. A život bez ní si nedovedu vůbec představit. Jsme spolu doma, protože Marianka má bohužel úzkosti a strach téměř ze všeho. Nechodí ani do školy, dochází za ní paní učitelka. Bohužel i proto jsme dost v izolaci. Ráda bych si alespoň psala s někým, kdo žije podobný život. S pozdravem Eva. 7. června 2023 princezna Marianka přečetla podruhé tento první komentář, protože poprvé se jí nahrál více potichu, hůř v tom videu.
Ručička Světlonka Linecká. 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 Ručička Světlonka Linecká.
Ručička Světlonka Linecká, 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 června 2023 princezna Marianka čte blog Karlita, úvodní slovo 1, první komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Toto veřejné video nechte na internetu na věčné časy, na věky, prosím. Nikdy nikdo nesmí odstranit z internetu toto veřejné video, protože od Marianky máte zákaz odstranit toto veřejné video z internetu někdy v nějakém roce. Protože Marianka chce pro dobro nás všech, aby toto veřejné video jste nechali na internetu na věčné časy, na věky, aby všichni lidé si mohli poslouchat, prohlížet toto veřejné video na internetu v každém roce na věky kdykoliv. I v jejich aktuálních životech, i v jejich příštích životech, i v jejich popříštích životech, i v jejich popopříštích životech, i v jejich 55. životě, například dokonce i v jejich 100. životě a tak dále. Marianka se chce postarat zkrátka o to, aby toto veřejné video nechybělo nikdy nikomu na tom internetu. Protože podle Marianky by byla veliká škoda nezvětšnit toto veřejné video na internetu na věky, na věčné časy. Doufám, že mi rozumíte, co tímto myslím. Blog Karlita. Autismus. Autík potřebuje moře lásky a porozumění. Úvodní slovo 1.
První komentář Eva dne 22. února 2007 a času 0 hodin 51 minut. Milá Karlito, dovol, abych tě i já potěšila. Mám taky autistíka dcerku 12 let. Čtu taky různé příspěvky moc ráda. Nemáme to lehký a člověk potřebuje vědět, že není sám. Zrovna nedávno jsem někde popisovala veselé zážitky spojené s tím, že pečujete o postižené dítě, takové ty vítané návštěvy.